Hello všem a vítám vás u svého dalšího videa z hry World of Tanks. Dneska tady máme divácký replay od hráče tankista Filip podtržítko 20 z CS-ho háček. Nemá jeho IS-7 omarkovanou s Dezovo skinem, avšak zaměřme se na to zajímavé. Filip půjde do bitvy s bonovým turbem a nevylepšeným trofejním nabijákem. Tady si nedal nic do slotu. Rozhodl se i takhle, munice 13-15, 2 OK. Papání, ale malé sady. OK. Zajímavý setup. Krásný matchmaking, osmičky. Tak jo, takže 11,08 sekundy reload time. Který by mohl být lepší, třeba díky ventilaci, která by vyšperkovala třeba dohled. Tady nevím, proč to ukazuje zrovna tohleto, tady je to asi nějaké rozbité. Tenhle mod, ale co už. Takže rychle pa na heavy flank, necháme se nabit ty goldy, před ta APčka, není třeba goldit ještě teďko. No a co říct o IS-7, prostě klasika, odolná mrcha sovětská. 490 alfa, 250 pene, na APCR-ku 303 pene, což je jako slabý, ale co už. Tak, Filip se tady toho nebojí. A rovnou krosuje na druhou stranu. Tento replay se ponese ve znamení, dokáže Filip udělat 10 000 damage s IS-7. Tak, veze to. Tak hádám, že to bude nějaká chyba v replay, tohle rychlé vyskočení z toho z sniperšnicu modu před výstřelem. Tak tady hledáme nějaký úhel, kudy probít VZ-ko. Takže cinklo se a vypadá to, že to vyskakování ze sniperšnicu modu bude z toho z... Ale. Tak povedl se na něj pixel a on nám zasáhl periskop, naštěstí neproběhlo. Tak, střelíš jednoho Čechoslováka a přijede hned druhej. Tak, škodovečka tamhle. Filip se to rozhodl nepušnout. Což je samozřejmě odvážné, ale vidíme, že i ten tým to hraje agro. Tak počkodovko. Pardon, to nešlo udržet. Pardon, omlouvám se za ten šíkanec. Co to je? 40. Tak, krásně do spodňáku, sice VZ-ku dalo jednu ránu, ale nevadí. Doufám, že to vystřihnou ten kýchanec. Tak VZ 114, ta devítková prémiová blbost. Tak, ukáž. Povede se naúhlovat. Tady je vidět, že se snaží schovat za VZ to. A že jde rychleji než on. Tak VZ dává. Co za 114, bude střílet nebo nebude? Tady to bonový, počká, to turbo přichází samozřejmě ve prospěch. Ano, kryj si poklop, když vidíme vadu. Ano, ani se nesnažil, obzvlášť s tím VZ-em cokoliv udělat. Takže nemám propisku. Je 40. Tak, zapsáno a snad to budu mutnu. Tak vidíme, že to je očividně nějaký paid actor. V tom VZ-u, když se koukneme na jeho staty, tak ukaž co. 3000 her, 700 VN8, to není zas tak špatný. Ale jako... Chudák, ten kdo si koupil jako tuhle devítku jako prémiák. Tak tady snapshot nevyšel. Už se střílí goly trošku, což jako OK. Skóre je totiž 2-7, jo, čede, a ne čede, diváci. Tak to je krásně, pojď ramink, 465 za 270, neúplně nejlepší výměna, ale co už. Tak, boom na horní plát, face zagnutá IS-7, jo, jako co chce dělat proti němu. Tak Škorpion už je samozřejmě z vývoje téhleté bitvy zcela nadšenej, právě to je v chatu. Tak, 5200 damage, 2.8 nacinkáno, 2 killy. Skore je pořád 7-9 a prohrává se téměř o 5000 HPček, teď už je to přes 5000. Tak, připomenout se Bizonovi, že jsme tady. Ouuu, oh, hu, T22 TM dává.
APCRkem, základní municí. Filipovi za 4 kila, což není příjemný. A Filip, i když je to dva hráči proti sedmi, tak se toho nebojí a prostě jede přímo proti ním. Tohle je za mě trošku misplay, protože když jsme se koukli na HPčka, tak on má sice 1150, takže v tom případě by to misplay nebyl. Ale nemyslím si, že škatule zrovna a škatule Shrek záleží jak tomu SHPTK říkáte. Tak připravuj se na další ránu APčko, jo, což jako taky není dobře. Tak, tady to šlo do pásu. Ten ramming taky nepomohl. Jo, dal se mu za 2 kila, jo? Dobře, za necelý 3 kila. APčkem, kdyby ho střílel, tak ho dal, zabil na dvě rány nejspíš. Naštěstí, on je takový zmatený. Nevím, na co tady Filip čeká. Kvůli tomu zbytečně inkasuje jednu ránu. Asi ho chtěl nějak zramovat nebo co. Ale tohle to byla zbytečná ztráta. HPčka Škorpion. Tak tohle bylo těsný. Tady by se zrovna to Ečko hodilo. A to byl snapshot. Pozor na to. Tady se pálí o streamy doslova. Tak 122, teďko hitem cinká samozřejmě. A je to 1v3. Tak, dal mu tady pěkně jednu pohlavečskou. Tak samozřejmě nechceme zvednout toho mediáka nepřátelského nahoru, aby jsme mu nedali lepší úhel. Tak pěkně na poklop. 8500 na stříleno, tak. Tady je za mě další trošku chyba, že ho neskusil zavřít. Ale naštěstí vyděsil toho nepřítele natolik, že ten se pokusil utéct a byl za to zabit. Takže skoro 8800 damage. Prý zbývají 3000 v bitvě, takže to by mělo být poměrně asi lehkých 10 000 nastříleno. Jenomže, pozor, 62 je na 3 kilech, už je na nule. A zbývá prý 1000 životů na úděsovi. Což je přesně to, co by Filip potřeboval, aby překonal těch 10 000 damage. Ovšem úděs svítil cestou dolů. Řekl bych, je sedma na prezidenta, XD, správně. Takže těžko říct, kolik má HPček. A samozřejmě je problém, že Filip nemá plný dohled. No a hraje proti Udesovi, tanku, který má dobrý kamo. Tak, 20 bodů nakepováno, vidíme, že se stříleli hlavně goly a sakra, svítíme. A teďko kde je? Samozřejmě panika, bude mi střílet ze předu, bude mi střílet z boku, bude mi střílet ze zadu. Tamhle, na oupnu prostě. Tak, Filip mu posílá hned jednu za 514. Uděl se snaží zmizet. A, tak na CDAčko. O, kámo Filipe, já tě znám. Když to zvednu takhle, tak. Mám tě ve Fredu, potkali jsme se v Matchmaking XD. Velmi důležitá zpráva takhle na konci a samozřejmě Filip. XD, nice. Tak já zase se vrátím zpátky semka, když možná se trošku zmenším. Aby byl prostor i na ten chat. Tak. Udě jsme si tím vyklimboval nahoru a škoda toho blindshotu. Tak samozřejmě Davil 79 a píše, nechápu. Což je úplně v pořádku, protože když se koukneme na Davila, tak 3000 her, 252 je nosmu, no tak. Ten asi úplně nechňapé víc věcí ve vodku. A jo, ty hraj s kolím. No tak očivně nějaký setkání bývalých spoluklanátorů. Jojo. No a máme tady Hunt. Bohužel úděs nebyl na plných HPčkách, jak jsme mohli zatím vidět. A je to 175 ku 137 HPčkám. Takže už víme, že 10 000 damage bohužel v této hře nepadne. Tak no a tady právě Uděs prohrál bitvu, si to i zpomalíme, šel do sniper módu, takže Filipovi stačilo jenom pomalu vyjet a zastřelit ho, protože on se tady zastavil. Rychle natoč tam ten siege mod, no. A to Filipovi stačilo na to, aby urval vítězství s celkem
9739 damage viditelnou. Mám pocit, že nestřílel žádný blančo, takže o 10 tisících se to asi opravdu fakt mluvit nedá. Když se koukneme, jak vlastně vypadá El Haluf z výšky, tak tady máme nějaký moře, no. Samozřejmě tady vzadu nejspíš nebude chybět naše známé město, ano, nechybí tam. Na horizontu. Moment. No a vidíme, že tady opravdu není nic, jenom poušť, nic zajímavého, no. Tak to je naše oblídka El Halufu. Zaletíme zpátky k jesemně Filipa. Tak jo, takže za mě moc pěkná hra, sice to bylo v osmičkách, jak budou někteří podotýkat. A to je v osmičkách, to se nepočítá. Já si myslím, že se to počítá a hodně, jelikož Filip se toho nebal a prostě i když byl sám, tak pušoval a udělal tlak na nepřítele, čímže prostě nezůstal zavřený spolu s ostatníma a prostě pomohl, no. Tak já se tím otevřu jeho teda link, který mi poslal. Ale chytil jsem nějakou rybu, no. Mám rýmu. Nic, co bych dokázal ovlivnit, tak. Máme to tady a tu. Je 7-3-1, ano, to souhlasí. Takže, i když jako by se dalo říct, že to bylo víc než 3-1, přece jenom nejdřív vymlátil škatuly, pak sundal škorpíka, přijel TMko, přijela prostě 140 a nakonec ještě sundal toho úděse, takže de facto bylo 1v5, samozřejmě nějaký spojenci žili, takže to je trošku jiný. No, Emečko, Spartan, ocelovka, velká ráže a válečník, moc pěkná sbírečka. 9739 damage těsně unikla. Ta těžko dosažitelná desítka, když se koukneme na Filipův tým, tak devítkový mlíko dalo 3000, splnil svou povinnost. Standard tak nějak uhrál, co potřeboval, aby nebyl zbytečný pro tým, 2000, stejně tak 34 dvojka, no a pak už to bylo takový horší. Badmoon 81 v grillovi si vystřelil dvakrát. No a když koukneme na našeho profesionála, co psal, jak jsou všichni neužitečné hovada, tak dvakrát vystřelil do vzduchu a udělal hovno. Od nich, pardon, tak to nebyla 140, ale 62 Ačko, kdo se snažil. Kobra samozřejmě, Bizon dvojka, Rive Metal. A pak už to šlo dolů, co dostal ten účinnou palbu. No. Kdo jako zklamal, bylo samozřejmě jejich VZ-ko a VZ-ko se Škodovkou. Ty jako to hodně prodali. Když se koukneme na podrobnou zprávu, tak 26 střel, 23 zásahů, 21 probití, 1 hečko. 9,7, 37 damage, 514 nad 300 metrů. 21 obdržených zásahů, 5 průbojů, 16 neprošlo. Celkem téměř 6000 na Dingano, moc pěkný. Jenom dva nepřátelé, co poškodil, nezabil, 3,25 kiláků najeto a vydělal 40 000 do plusu díky zálohám. Očividně papání a nějaká ta opravna nebo co už jsou mimo sklad, takže si teď čeká na to, až budou vlastně ty slevy, když se koukneme, tak ne, máme tady měsíční kalendář vůbec? Počkat, měsíční přehled, ano, to je ono. Když se na to koukneme, tak tady je černý pátek 24. listopadu. My se nacházíme momentálně tady, kdy to natáčím, takže v době, kdy tohle vyjde, tak to už samozřejmě černý pátek dávno proběhnul, ale myslím si, že v době, kdy to natáčím, tak Filip rozhodně se koukal na to, až budou slevy na spotřebáky, aby nemuseli dávat za plnou cenu. Tak jo. Tohle bude pro dnešek všechno, já ještě jednou moc děkuju Filipovi za to, že mi poslal tenhle ten replay. I vy se můžete tady objevit, když pošlete váš replay nahraný na www.replays.com na e-mailovku 12stick12@zavinac.cz nahranou na www.replays a já se na to kouknu, když se mi budou líbit ty replay, taky tady zveřejním stejně jako Filipův. V popisku videa kromě e-mailovky naleznete také Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se přidáte.
A pak tam ještě naleznete TimesGG, skillovou stránku a také mody a slajnovo, abyste měli vše, co potřebné. Tak jo, to bude ode mne pro dnešek už opravdu všechno, ještě jednou díky za sledování a u dalšího videa z Vodka, Assassina či úplně nějaké jiné hry, zase někdy. Aloha!